Dobrý večer. Blbě. A to už zní líp třeba. No, jsou takové typy rytmů. Já jsem právě o tom chtěl tady trošku mluvit ještě předtím, než začnu hrát na tady ty bubny. Takové ty jakoby archetypální, takové skoro bych řekl i fotbalové. To je třeba, které všichni znáte. Jo, to prostě to je takový archetyp. A je jich víc. Kde vznikly, jak se to objevilo, odkud to je, to prostě se neví. A svět je plný tady těchto archetypálních rytmů. Každá africká vesnice má svůj rytmus, podle kterého se ti místní svolávají a vlastně ten rytmus potom hrávají. Každá ta vesnice má trochu jiný, takže a takový rytm je poměrně hodně ve světě. Já jsem si tady vzal šamanský bubínek s tím, že bych, protože to je takový nástroj, na který se hraje jinak než jakoby rytmický. Je to, říká se tomu šamanský, protože je to spíš takový nástroj, který zesiluje nějaký pocit, který má člověk v sobě, že pomocí toho zvuku vlastně on se dostává do nějakých jiných světů a vlastně ten nástroj mu dává odpověď. Takže ti šamani nebo vlastně i kdokoliv z nás si na to můžou denně zahrát chvilku a třeba dostanou nějakou odpověď, na co se ptají. A, takže to je vlastně nástroj, který nevyžaduje žádnou rytmickou průpravu. Já na to hraju všelijak. Zvuk, ale má takový dar určitý. Já s ním zahajuju třeba koncert, když někde hrají. Chtěl bych třeba, kdyby si na to chtěl někdo z vás bouchnout, tak jsem si řekl, že by to byl takový test toho člověka, jakým je v tom okamžiku nějaké jako situaci. Ale asi na to teď tady není úplně ta správná doba. Ale doporučuji si takový bubínek vlastně, nebo jakýkoliv jiný pořídit, protože člověk, když je v kontaktu s nějakým hudebním masterem a ten buben je asi tomu nejbližší, ještě vedle didgeridu, to je taky takový skvělý nástroj, tak třeba ten didgeridu, to zase člověk dýchá, takže se dostává do takových jogových cvičení a u těch bicích nástrojů, tam zase člověk vlastně střídá hemisféry, což taky není zahození. Thank you.
A další takovou, to už bude taková porytmická, to jsem nazval 3-2-4, protože tam střídám tady tyto tři typy rytmu.